malém sálu a vyčkávají. Já už jsem je snad semka dokopal, ale poprosím, aby všichni... Už se tady, já vidím paní Kovářů, ale už je druhý poroce. Já doufám, že přijde za chvíli na pódium je pan Vymazal, předseda poroty, aby vyhlásil postupující verbíře. Nastupují verbíři za Brněnsko. A už je tady pan předseda, já mu předám mikrofon, jo, tak si vezmete tady ten a můžete vyhlásit. Tak já vám dám tady tu hentku, se to vyjde toho. Dobrý večer, dámy a pánové. Úkolem jako předsedy poroty je vyhlásit výsledky dnešní soutěže první části regionálního kola Hanáckého Slovácka. Tady zde moravský mící. Budu chtěl poděkovat celému organizačnímu štábu dnešní soutěže v čele s Martinem Žicou. Jinak celá tahle soutěž je taková jakási vlastně symbioza mnoha prvků, několika prvků. Jedním z nich jsou samozřejmě muziky, dále samozřejmě diváci, mí poroci a také samozřejmě stojící za mnou soutěžící, který bych chtěl poděkovat. Jsem překvapen příjemně jejich úrovní a samozřejmě oni jsou ti, kteří tady soutěží, kteří nesou svou kůži na trh, kteří musí ukázat to, co umějí. Takže jim samozřejmě tím patří největší. Takže už teď dneska bylo začalo jednou v úvodu dnešní soutěže. Z této části postupují dva soutěžící do předkola na soutěži Leverbunku ve Strážnici. A těmi postupujícími jsou, budu to jmenovat podle abecedy ve udání pořadí. A prvním z nich je Tomáš Houbal. A druhý z nich je Martin Čica. Bohužel zde nemáme muziku, abychom mohli zahrát tuš, anebo závěrečný verbuň. Nicméně porota dnes ještě chce udělit jedno ocenění, které běžně zde neudělejeme. Nicméně výkon tohoto tanečníka nás velmi zaujal, a proto bychom chtěli odměnit Jirku Zakrylá za působící projekt Obě roky. Vidíte, ocenění je velmi složité. Takže teď mým dalším úkolem je vás pozvat na další kola, na druhé kolo regionální soutěže Hanáckého Slovácka, které bude v Beždánicích. Bude 7. června 2014, se srdečně zváním. A samozřejmě vás vyzvu do Strážnice, Mezinárodní folklorní festival. Soutěže Verbuňku bude v sobotu 21. června o 9 hodin na stadionu Zahrada. A vidím, že přichází už i muzika, takže možná bude i závěrečný verbuň pro všechny účastníky. Poprosím muzikanty. Tak já vám všem děkuji za účast a pozornost a hadečníku děkuji za jejich krásné.
výkony. A teď vám hezký zbytek dnešního večera.
Po skončení této části sobotního programu bylo příliš brzo jít domů, protože večer měl i druhou část, kterou bylo koštování pálenek v doprovodu cimbalové muziky Vonica. Dárci pálenek měli další tři vzorky zdarma, jinak cena vzorku byla 10 korun. A aby kvalitněji a s menšími následky proběhla soutěž o nejlepší pálenku, museli účastníci večeře doplňovat svoje útroby i vhodnou stravou pro tuto příležitost, kde byly nabízeny pochutiny, z níž by ovšem u většiny zde koštujících jejich ošetřující lékaři asi moc velkou radost neměli. Pěkný den!